기억 알아들어 딱 알아서 좋지 어? 내가 틀린 적이요 다 기관이에요 기관이 버렸어요 더 좋게 받게 Dobře, už to někteří zvládáte daleko, daleko líp než na poprvé, jo? Už víte, o co jde. Vy to v té obraně potřebujete, dáte ho pryč od sebe, chytnu a vrátíme zpátky. Jdeme od kolena dolů, hop, jdeme, hop. Pojď, dávím se nohama a už si používám. Pohodně, pod pás.